Jen pro mě ctí, že mohu být patronkou tohoto ročníku. Děkuji Fóru 2000 za to, že mě pozvali, děkuji panu prezidentovi Havlovi a samozřejmě týmu Fóra 2000, protože si jejich práce neuvěřitelně vážím a jsem šťastná, že toho mohu být součástí. Myslím si, že ještě máme před sebou hodně práce, aby jsme taky pomohli změnit pohled na tuto oblast nejenom veřejnosti, ale třeba i vysokých politiků v současné chvíli a malých politiků. Ahoj! Téhle akce účastníme už podruhé a je to pro nás hodně zajímavé, protože jsme tady si udělali hodně dobrých kontaktů jak s ostatními sdruženími, tak i s veřejností, která k nám třeba přijde na kurz nebo se zapojí do naší činnosti. Tak určitě je to možnost poznat spoustu dalších lidí, hodně kontaktů a prezentovat svoji práci. My to bereme hlavně tak jako propagaci našeho sdružení, aby se na nás lidé, kteří by mohli využít naše služby, dozvěděli. Zároveň to využíváme jako nábor dobrovolníků, případně asistentů do našich programů. My se nějakým způsobem snažíme ten odpovědnost svoji splnit a před řadově takový 8-10 let my jsme dali na cestu v firmě, když my jsme říkali minimálně prostředky 20% ze zisku od naší firmy budeme věnovat na to, aby učinili nějaký rozdíl a ovlivnili tak ten životy jiných lidí. Bychom chtěli pomocí NGO marketu zapojit veřejnost, to znamená poskytnout prostor pro komunikaci mezi neziskovým sektorem a veřejností, aby se navzájem poznali, aby lidé, kteří se třeba nikdy s neziskovým sektorem dříve nesetkali, aby poznali, o čem to je, co neziskové organizace dělají, jakým tématům se věnují a zjistili, jak se můžou třeba sami zapojit nebo naopak využít služeb neziskových organizací. Samozřejmě neziskový sektor přináší díky tomu, že se to trošku profesionalizuje a kvalita práce se zvyšuje. Je to v České republice poznat, tak si myslím, že je to nedílnou součástí našeho státu a je důležité, že markety, jako je Market NGO, Fora 2000 se dějí.